Čaute lidi, vítejte u 24. partu Let's Play na hru Mafie 1. Takže, jak jsem slíbil, dnes natáčím další part. Včera jsem natočil 23. part, dneska už je to 24. part. Včera to byl 20-minutový díl, nebo nějaký 20-něco-minutový díl. A dneska to bude, nevím, kolika minutový díl, ale chci tuhle misi dodělat. Takže, dneska to bude takový trochu déjà vu, protože tady v přístavu už jsme byli. A dělali jsme tady misi, zabíjeli jsme tady někoho. A já ten nákladák tady někde zastavím. Já ho rovnou můžu zastavit tady. Takže dneska už budu snad aktivnější, už jsem vyspalej, včera jsem byl ospalej. A původně jsem uvažoval, že bych ten part včerejší ani neuveřejnil, už jenom kvůli tomu, že prostě se mi připadalo jako trochu blbý uveřejňovat ten part prostě kvůli tomu, že jsem byl hodně, hodně ospalej. Doufám, že mě slyšíte, já dneska zkouším, z jaký dálky zachytí můj mikrofon zvuk, protože poslední dobou se mi zdálo, že jsem hodně byl jakoby blízko toho mikrofonu pusou a to mi docela vadilo kvůli tomu, že vlastně jsem se často dotýkal a dělalo to takový hnusný zvuk. Takže, trochu se tady můžeme projít. Ne, nemůžeme si to projít. Jo, to je ono, takže to musíme získat. Takže, byla taková hnusná muzika a tohle se mi nelíbí. Kampák, co se tady poflachuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Asi teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Jistě pak. Super, takže to musíme udělat. Takže, já bych tam nejradši teď skočil a začal nosit ty bedny, jenomže to nemůžeme udělat z jednoho důvodu, a to z toho důvodu, že on se vrátí a začal by mi nadávat, že jsem zlodí a takovýhle věci. A já si teď přesně nepamatuju, jestli ho teď mám zabít, anebo jestli to fakt udělat, to já teď nevím. Já ho asi zabiju. Jo, on si jde odskočit, tak já ho zabiju. Využijeme situace a zabijeme ho. Aha, tak to jsme asi dělat neměli. No, tak se mi to trochu mírně laguje, tak doufám, že to nevadí. Snad to nebude tolik vadit. A jo, tak to jsme dělat neměli. Takže to trošku asi uděláme od začátku. Jen tak pro radost. Jo, asi se divíte, že to mám už jakoby hotový. Je to z toho důvodu, protože jak už jsem říkal posledně, je to udělaný tím, že mám stáhlý save. A já, počkejte, já se taky omlouvám, já si musím něco zapnout, já jsem si zapomněl podívat na to, kolik je hodin, protože jen tak informativně, abych viděl. Jo, dobrý, je to dobrý. Tak. A jdeme na to, takže sem dojedeme, otočíme tady auto, trochu sem couvneme, tak, ať je to takhle. Dobrý. Tak, máme to tam naražený. A snad nebude nějak, jo. Opět tato muzika. Tak, no, dobrý, já to vidím. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, a on určitě kampák a tohleto. Co? Kampák, co se tady poflachuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Jistě, pane. Jistě, pane, už tam běžíme. Takže budeme poslušní pracovníci a jdeme to tam odnosit. Já jsem si schoval těch baseballku, protože jsem si připadal jak blbeček. A jinak tady jde takový, já nevím, kde jsou ty bedny. To jsou tyhle ty bedny? Jo, to jsou tyhle bedny. Tady jde hezký nákladáček, super. Takže zvednu bednu a začnu to nosit. A jinak je tady takový trik, abyste se s tím nemuseli tahat, protože to fakt nudný a strašně dlouho to trvá. A už jenom teď kvůli tomu, že jsem to sfailil hned ze začátku, tak to bude trvat docela dlouho. Jo, jasně, položím to tady a letí to sem. Bude to dlouho trvat, tak buď to zrychlím, nebo udělám tuhle věc. Tuhle věc. Nazdar, chlapi. Co potřebuješ, kam? Chlapi. Je potřeba odnosit tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Ach jo, tak dobře. Jdeme, chlapi! Jo, takže to je takový trik, že můžete takhle jakoby najmout ty chlapy, nebo ne najmout, ale přikázat jim to, aby to odnosili. Takže
Vím, znám, vím, někde jsem viděl prostě, že někdo prostě to netahal, prostě si stoupil tam za ty bedny, počkal, až to ty chlapi odtahali. Ale tak, abychom se nenudili, tak já to sem takhle položím. Tak. A budu tak, takhle tahat, protože já s váma teď chci tak trochu mluvit, nebo pro vás mluvit, nebo teď něco, jak by to, já nevím, jak to mám říct. To je jedno. Ale právě teď jsem před chvílí si chtěl natočit jiný let's play, nechtěl jsem teď točit Mafii, ne, že bych ji nechtěl, nebo že bych nechtěl slíbit slib, ale měl jsem v plánu natočit jednu hru, je to takový překvapko, já už vám to prozradím, protože za chvíli to překvapko nebude, za dva dny chci vydat Minecraft. Já už jsem o tom mluvil před asi dvěma party, jsem mluvil o tom, že bych chtěl točit Minecraft a teď ho točit budu. Netočím ho z důvodu, že bych jako nějak tak, že to točí půlka světa, tohle z toho, a že prostě už nebudu originální a takovýhle věci, ale prostě já jsem si to chtěl zahrát po dlouhý době a teď hraju na jednom serveru, je to neoficiální server, je to, ne, neoficiální, je to, jak se tomu říká, soukromý server, takže na tom prostě hraju tam s jedním kamarádem, tak já vám o tom řeknu právě až potom na tom serveru, abych o tom nemluvil tady v Mafii. V Mafii, když mluvit o Minecraftu, to je docela neúctivý k Mafii, ne že by byl Minecraft špatný, ale mluvit v Minecraftu, ne, mluvit v Mafii o Minecraftu, to ne, to ne. Takže to sem dotáháme už, to bude za chvíli dotáhlý, tak. A tamhle už ten chlápek stojí, takže musíme to co nejrychlejší odtahat. Jinak, co bych vám dále řekl, sami jste tak viděli, když jsem načítal tu hru, že to mám dohraný, je to tím savem, to už jsem říkal. A tahle bedna je nějaká velká, ta je větší než ta vedle ní, ale tak to je jedno. A je to jak už jsem říkal, už se blížíme ke konci, tahle mise je jedna z posledních misí. Viděli jste, že tam už byl vidět dokonce mezi ostatníma, jako v tom saveu, když jsem to načítal, že tam bylo vidět už, kde až ty mise, jakoby kde je už poslední mise, takže sami jste viděl, že prostě se blížíme a že jsme hodně blízko. Takže já si to tipuju na takový dva party, že to budou, a díky chlapi. Super, chlapi to odtáhnou teda. A tyjo, tamhle s kým tam jsem, tak jsem se lekl, oh. On jak se otáčí, je to docela pěkně blbý. No ale ten Paulí sám říkal, že to, že tady je zvýšená ochrana už jenom kvůli té vraždě, takže vidíte, že prostě tady ten chlápek s tom snem prostě je. Hele, a už sem běží a asi něco bude potřebovat. Určitě. V pořádku, ale je to tady naházený jak odpadky. Jak odpadky? Já si strandu, já jsem to tady tahal takhle poctivě. Už mi jde. Takže, já nevím, jestli tohle to není za já nevím, jestli v téhle době byly achievementy, ale že tohle to je jenom taká, jakoby mise jako achievement pro achievement, nebo já nevím, jak se tomu říká. A jestli jsme tady za celou tu dobu to neměli prostě vytahat a nevím, vůbec netuším. Já si nepamatuju, jak jsem tuhle misi dřív dělal, jestli teď odejde nebo co, kam půjde, fakt netuším a je to pěkně blbý. No on tam půjde znova, že jo. No jde tam znova a já nevím, jak se tam dostat, tady vidíte ten chlapka s tím tom snem. To je pěkně blbý, já nevím, jak to ale udělat jinak. Co je? Pane, někdo vás usháněl. Chlapi tam u vlaku vás potřebují, mají tam nějaký problém, ne? To jsem si mohl myslet. Jak tu nejsem, všichni se hned flákají. Správně, všichni se hned flákají. Proto si odskočte, pane, a já si to tady zatím odnosím. Jo, už začíná tahle ta muzika. Já se trochu bojím. Snad to bude v pohodě, ale vím, já to nechci spoilovat, ale tuším, že za chvíli po mně půjdou. Buď si toho všimnou až potom, anebo já fakt netuším. Jinak kdybych, povím vám, ty bedny, co jsme tahali tamhle, tak jednou se mi neodtahal a jakoby začal mi nadávat do flákačů a takovýhle věci. Takže mělo by to nějaký následek, když bych to neudělal. Teď, já nevím, jestli to je tak nějak časově tak omezený, že jestli to neodtahám včas, takže sem přijde. A nebo jestli až to dotahám, takže sem přijde. A nebo jestli nepřijde vůbec. Já nevím, řeším blbosti, ale mám trochu strach, nerad bych, aby po mně tady vyskočili. Takže se pokusím, aby po mně nevyskočili. Tak, tamhle stopka, nevím proč. Naskoč, to mi tady vždycky dělá problém jít na tu, do toho auta.
Teď přestala muzika, doufám, že nepřijde. Ne, pořád tajemná muzika, takže budeme potají tahat. Ale teda docela, jako mají to hlídaný, no. Ale takhle položit si doutník jen tak prostě takhle, já to nechci spoilovat, vy už to znáte určitě, ale já to nebudu spoilovat pro ty, co to třeba neznají a vidí tohle to poprvé, když děláte asi možná chybu, že koukáte na Let's Play Mafie v mým podání, protože já zrovna nejsem nejlepší Let's Player, proto dělám spoustu chyb. Nikdo není bez chyby samozřejmě, takže já nejsem, já to nebudu řešit, ale že jenom mluvím k tomu blbosky, takže to je tak trochu o ničem. Podíváme se, jestli nejde? Nejde, dobrý. To je napínavé. Vidíte, já jsem takhle podělaný u Mafie a to, co bych potom dělal u Outlastu. Hele, tam jede auto. Tak, odvez náklad jak zpátky na domluvené místo Works Water. Do háje! On se mnou chtěl asi mluvit, že jo? On se mnou chtěl mluvit a chtěl mi asi vynadat, že tady, že jsem kecal, buď jsem kecal, nebo jsem, co jsem, a nebo mi to chtěl vyndat z toho. Tak, jsem si oddychnul, že už to máme za sebou, doufám, že to nespadne. Tak doufám, že on by mi, jo, víte, já bych vám řekl, ono si to možná potom všimnete, co by se stalo, kdybych mu ukázal propustku, řekl by, že to vyvážet nesmím a to, co mám na korbě, že nemám napsáno v papírech, že to vyvážet nesmím a byl by z toho průšvih. Ale mě to jak tak úplně jedno, protože já vím, co by se stalo, akorát tak by na tom vydělali, nebo jak bych to řekl. Poškození je nízké a my musíme to dostat trošku jinam, takže nesmí nás dohnat, protože jakmile nás doženou, tak by to nemuselo dopadnout zrovna dobře. Jdou po nás 2-3 auta. Myslím, že mezi nimi jsou i policisté, ale je mi to teď úplně jedno. Proto je musím dostat. A už jsou blízko mě, Laguje se to, ne? Já nechci, aby se to lagovalo. Tak, zabijte je, Pauli, zabijte je, jdou po nás. To nevidíte? Tak. Ty vole, oni po mě. Jo. Perse jako chlap, ale přitom mě rozbije úplně. Takže víte co, já to trochu zrychlím, protože, nebo já vám ukážu, jak to dopadne teď. Takže to je úplně stejný, takže víte co, za chvíli se uvidíme, nebo já to buď střihnu, nebo to zrychlím podle toho, jak to dlouho bude trvat, jo? Takže zatím čau. Tak jsem zpátky a dostal jsem se tam a teď najednou oni tady nejsou, už tady budou někde. Takže doufám, že to nebude lagovat a jsou tady. Tak to budeme muset řešit trošku jinak. Takže doufám, že to do... Já někdy budu mluvit, já jsem trošku z toho vystresovaný. Tak, dělej. Dělej. Jo, odvez náklad jak do Salieriho skladiště. Super. Cože, co tam bylo, slyšeli jste úplně, úplně takhle řve tady, to je magor. Takže schováme to, a není to kam schovat, ale určitě by se nějaký místo našlo. Já si myslím, že zbraní určitě budu potřebovat, ale teda nebudu si brát brokovnici, vezmu si Thompsona, ne Simpsona. Ne, já chci Thompsona. Thompson a mám ho. Super, takže si přebijeme. Já si tady pozbírám pár zbraní, protože se mi to rozhodně bude hodit. Vyhodíme baseballovou pálku. Takže baseballová pálku, pryč. A vezmu si tuto zbraň Magnum. Telecold Detective Special.
je dobře, že jsme setřásli i policisty, on totiž po nás šli a naštěstí jsme ho zastřelili a bylo to v pořádku. Skull 1911 chci vzít. Tak, taky dáme háčko. Co? Už ho nemáme? Dobrý, nemáme ho. Tak. Dobrý den, páni policajti, ten kde nejsou. Docela jsem rád, že jsme také setřásli, protože já nevím, jak bychom to jinak udělali. Takže. Protože. Okay. Fakt jsem se bál. Snad nemáme rozstřílený pneumatiky. Snad ne. Je dobrý. Jo, oni takhle zastavili, takhle, jakoby, že jsou mimo. Oni předtím totiž najeli až sem k tomu vchodu a to bylo hodně blbý. Soda! Takže, jenom, že to skladiště je hodně daleko, takže po nás ještě můžou jít. Ale já už si přesně nepamatuju, jestli po nás půjdou, nebo ne. Tak, uvidíme. Snad ne. Snad to nebude moc dlouhý pár tohle z toho. Netuším vůbec, jak už dlouho teď natáčím. Ale uvidíme. Uvidíme. Tak, nesmí moc překračovat rychlost, kvůli tomu, aby policajti po nás nešli. To byla fakt paráda. Zatímco vy dva jste se flákali, já jsem přinosil aspoň tunu beden a všude okolo přitom byla spousta chlapů z bouchačů. Někdo to udělat musel a ty seš z nás nejlepší. Sam má dobrý nápady. Jo, tak sám. Takže příště vám na to seru, kamaráde. Nákladák budeš ukládat ty. Já už na žádnou z těch beden ani nesnám. Takže dobrý. Takže to měl pěkně naděláno a nedivím se mu, já bych měl taky naděláno v této situaci. A já nevím, co bych vám k tomu řekl, ale doufám, že po nás nepůjdou. Já nevím, nepamatuju si přesně, jestli ještě nás najdou po cestě nebo něco takového, nevím, je mi to jedno. Protože my to zvládneme. To vezmu to přes čínskou čtvrť. A uvidíme, jak to dopadne. Tak. Nevím, co bych vám řekl, tyjo, teď. Ale určitě blíží se konec, blíží se konec. Tuhle větu už říkám asi posledních 10 partů, to už říkám snad od začátku, ale ne. Říkám to kvůli tomu, protože já pořád se rozhoduju, jakou sérii mám začít. Nevím vůbec, netuším, jaký let's play mám taky natáčet. Jestli mám natáčet Mafii dál, jestli mám točit nějaký mission packy nebo něco takového. I když psali jste mi o tom, nebo někdo mi o to psal, abych pokračoval, dělal extrémní jízdu, nebo nějaký ty mission packy, jak už říkám, nebo nějaký mody. A ještě taky, abych dělal, nevím, někdo, prostě těch návrhů bylo strašně moc. Mezi návrhy padlo třeba Battlefield 4, Far Cry 3, GTA San Andreas a GTA San Andreas bohužel nemůže být, protože mi to na tomhle počítači nejde, nebo takhle, funguje mi to normálně, ale nejde to natáčet, protože když chci, aby to fungovalo, tak to musím změnit kompatibilitu na kompatibilitu pro Windows 98 a na Windows 98 to nejde prostě natáčet, jakoby v té kompatibilitě. Protože ono to jinak jako, prostě nejde to. No. A napadlo mě, že bych mohl po Mafii jedničce začít natáčet Mafii dvojku. Je to takový, že chtěl bych mít obě Mafie natočení. Já totiž Mafii dvojku mám strašně moc rád. 2 roky jsem jí nehrál a moc rád bych si ji zahrál, protože to je prostě moje srdcovka. Asi hned nějak, nebo chtěl jsem říct hned po Mafii jedničce, to je moje druhá nejoblíbenější hra. Ale Mafie, neberu Mafii jako jedničku a dvojku. Mafie prostě tak celkově i jedničku i dvojku mám prostě tyhle dvě hry asi nejoblíbenější. Prostě tyhle dvě hry jsou můj nejoblíbenější ze všech a jinak to asi neberu. Takže tu dvojku bych chtěl natočit po jedničce a až dotočím dvojku, tak vůbec netuším. Já to nějak tak chci střídat. A tady pořád, tady zase něco staví. Nevím proč. Wow. No. Tak, docela je blbý takhle jezdit, když mám takhle provrtaný gumy těma kůlkama. No, a jinak s tím Minecraftem vím, že mezi váma je třeba někdo, kdo třeba Minecraft rád nemá, tak není to důvod určitě k rozhořčení nebo důvod k hejtování. Je to zase, na druhou stranu musíte počítat s tím, že vždycky je mezi náma někdo, kdo ty videa má rád, a zase někdo, kdo je třeba nemá rád.
Každý člověk má rád určitý okruh videí. A vždycky by si měl teda nějak, jak bych to řekl, omezit, nebo nějak tak prostě, aby vyšel vstříc tomu druhému. Proto já se budu snažit, abych natáčel prostě Minecraft i hry, prostě který, prostě takhle, budu hrát hry, který baví třeba jeden okruh lidí, a zároveň budu hrát třeba i Minecraft, který zajímá zase druhý okruh lidí. A vím, že ze začátku jsem nazbíral hodně odběratelů jenom díky lidem, kteří měli rádi Minecraft, nebo mají rádi Minecraft a sledovali mě jenom kvůli Minecraftu. Vím, že jsem vydal jenom 4 díly a to nestačí asi na prostě, to jim asi nestačilo, proto si jich asi půlka nebo možná všichni odhlásili od oběru. Od odběru, ne oběru. Takže kvůli tomu no. A už jsme tady a já už to nebudu okecávat. Můžete se asi v budoucnosti těšit na hodně těch, hodně. Hodně videí. Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo, rutníky jsou na Maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome? Tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra. Myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako nudníky to nevypadá. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňují za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A jejich sakra moc. Já jsem věděl, že bych Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No, vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No, mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi našel. Já chci skončit s dírou v čele. No, a co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku, výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč vy? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, OK? A? Tak dobře. Super, takže... garáž je plná. Který vůz chcete odstranit z garáže? Já nebudu odstraňovat radši už nic.
protože by se mi mohlo stát to, co se mi stalo minule, a to, že se mi zrušilo natáčení, a to určitě nechci, protože když se poškodí soubor, tak to nejde jen tak opravit a to bych nechtěl riskovat. Takže buď si to, tak si to stopnu, když jak za chvíli se když tak ozvu, ale tak radši se už s vámi rozloučím teď. Já si myslím, že pro ten part už je to všechno. Tenhle part byl dostatečně dlouhý, byl sice 25 minut nějakých, nebo já nevím, kolik je to přesně, já jsem nekoukal na čas, to je hrubý odhad, nějakých 23 minut určitě. Tak doufám, že se vám tenhle part líbil. Dneska jsem byl plný energie, nebo aspoň to si o sobě dneska myslím, protože se tak doopravdy i cítím. Mám dneska výbornou náladu. Nejradši bych dneska natočil třeba i celou Mafii 2, i celou Mafii 1, kdybych měl tolik času, určitě bych to udělal. Doufám, že budu mít takovouhle náladu i příště, třeba mám šíleně dobrou náladu a doufám, že mi nikdo a nic nepokazí. Je to tím, protože dneska jsem byl celý den doma, takže jsem se věnoval jenom videím. Mám 78 odběratelů, díky moc. Včera jsem natáčel video, měl jsem jich 75, dneska 78. Mám výbornou náladu, super. Mějte se hezky, tenhle jsem part patřil mezi ty povedenější, moc jsem toho nefailil, což je super, mám skvělou náladu, já to musím pořád říkat, je to úplně úžasný. Mějte se hezky a doufám, že příští party budou tak skvělý jako ten dnešní. Tak jo, mějte se hezky a u nějakého dalšího videa, nějaký další Mafie nebo nějakého Minecraftu nebo něco takového se uvidíme, takže se mějte hezky a příště zase. Ahoj.